Krystal, rok začátek, příjezdová cesta. Místní vily. A máme západ slunce. Je pohled na hlavní silnici, nějakých 200 metrů od hotelu. Centrum Famagusty. Famagusty, jo, to tam, jasně. Nebudu mluvit, to nahrává. Aha. Takže produkce Karpas, výroba olivového oleje a doplňků. A tady ten list vlastně, to je ono. Co je tamhle na tý fotce? Tyhle ty obrazy spodobňují ať už Krista, ať už Panu Marii, svaté a vůbec všechny učedníky. Pravoslavní věřili, že první ikonu Krista a Panny Marie, takže namaloval evangelista Lukáš. A teď se podíváme na nejvýchodnější cíp. Nejvýchodnější cíp Kypru. Támhle v dálce. Jsou tam dvě vlajky. Tak na ostrov jsem třikrát ocitol pod vodou, kým vznikl. Teraz se trošku skočím poradit, že máte tu novou vešitu, kterou tam postavit turecký prezident. Ale ještě není dokončená. Jeden z typů ubytovacích zařízení, který kdysi dávno používali za dob osmanské říše. Nějakého 11. století do roku 1923. Tak jako dneska máte hotely 1, 2, 3, 4, 5 hvězdy, tak dřív byly taky. Já si říkám, tohoto byla taková slabší trojka, s tím, že pak byly ještě Sultán Hany, Sultán Saraje, Kerman Saraje, Sultán Hany a podobně. To jsou jako ty odstupňovaný. A ty obchodníci, kteří když převáželi tenkrát na těch velblůdech, pak když to byly kratší trasy, tak používali třeba koně a používali oslíky a podobně.
když převáželi to zboží. Že dříve tady to bylo ubytování. Začali odstraňovat veškerý prvky křesťanství. Začali.